Dobrý den. Celý dnešní magazín z Kyjova bude věnovaný bezpečnostní situaci v tomto městě a prevenci proti nežádoucím jevům. Loňská statistika kriminality ukazuje, že Kyjov je velmi bezpečným městem. Mezi nejčastější delikty patří krádeže, úplně se vytratila trestná činnost související s drogami. Česká republika byla loni šestou nejbezpečnější zemí světa a Kyjov by se na její mapě dal vyznačit jako jedno z ještě klidnějších míst. Svědčí o tom loňská statistika policie České republiky. Pokud bych se měl zmínit o trestných činech spáchaných na území města Kyjov, tak policisté v loňském roce, tedy v roce 2016, zaevidovali a vyšetřovali celkem 192 případů, kdy se jednalo o trestný čin. Z toho přibližně třetina byly trestné činy charakteru krádeže, ať už krádeže prosté nebo krádeže vloupáním do různých objektů. Dále jsme evidovali 9krát trestný čin ublížení na zdraví v úmyslem a ve dvou případech se jednalo o loupežné přepadení a co je možná zajímavé, tak na území města Kyjov nebyl spáchán žádný drogový trestný čin. Na dobré úrovni i objasněnost blíží se 65% s tím, že nějaké závažné násilné trestné činy v Kyjově ani v nejbližším okolí v uplynulém roce spáchané nebyly. Vandalismus se v Kyjově stále objevuje podobně jako v jiných městech. Vyprávět by o tom mohli hlavně zaměstnanci technických služeb, kteří loni zaznamenali několik případů ničení veřejného majetku, třeba odpadkových košů. My každý rok vyměníme zhruba 60 odpadkových košů, to je po 1000 koruně, bez práce to je 60 tisíc korun. No. Takže jsou to nejjednodušší, nejlevnější odpadkový koše, ale jako nedají spát tady těm vandalům. Kyjov se nestal bezpečným městem sám o sobě. Výrazně k tomu přispěla opatření, které přijalo město ve spolupráci se svou policií. Vandalismus by měli eliminovat asistenti prevence kriminality, kteří se v ulicích objevili na začátku roku. Rozvíjí se i městský kamerový systém. My jsme v loňském roce dokoupili jednu mobilní kameru, jejíž výhoda je v tom, že ji můžeme nepravidelně stěhovat různě, nejenom po městě, v centru města, ale i po okrajových částech. Samostatnou kapitolou v oblasti bezpečnosti by byla situace na silnicích. Ta se v Kyjově také výrazně zlepšila, a to především díky instalaci kamer s úsekovým měřením v Bohuslavicích a v Boršově. Přibyl taky bezpečný přechod u autobusového nádraží na silnici 1/54. V předchozí reportáži jste se mimo jiné dozvěděli, že v Kyjově nebyl loň spáchaný žádný trestný čin související s drogami. Užívání těchto látek se výrazně snížilo v minulých dvou letech. Výměnný program Kyjovského kontaktního centra je významným ukazatelem nárůstu nebo snižování počtu drogově závislých. Na poplach tu byli v roce 2014, kdy vyměnili na 50 tisíc injekčních jehel. Loni jich už byla jen polovina. V minulém roce hodně narostla individuální práce s klientama. V roce 2015 jsme měli počet individuální práce 347 a v roce 2016 680, což je obrovský nárůst. Loni se taky 25 závislých vydalo na léčení. Díky dotaci z města i od jiných dárců Káčko zútulnilo své prostory. Už 3 roky tu funguje taky adiktologická poradna, která se zaměřuje na širší okruh klientů, třeba rodiče a příbuzné uživatelů drog. Adiktologický znamená právě to, že není zaměřený pouze na lidi závislé na drogách, ale i na ostatní uživatele alkoholu, marihuany, patologické hráče, abstinující. Stále větším problémem začíná být podle Jarmily Švábové závislost dětí na domácím počítači. Jak zjišťují pracovníci Kyjovské charity na besedách ve školách, většina dětí má v odpoledních hodinách k počítači prakticky neomezený přístup. Je to takové celkem pro nás ohrožení nebo spíš jako alarmující zjištění, který máme trošku obavy z toho, co dál bude, co budeme řešit dál, jaký závislosti nám tu přibydou. Prevence kriminality a dalších negativních jevů začíná v Kyjově už v mateřských školách a trvá do škol středních. Děti se seznámí se všemi riziky, která na ně číhají. Pro nejmenší děti zásady slušného chování, pro ty starší třeba seznámení se zdravou výživou i s anorexií, ale především z riziky, které sebou přináší alkohol, cigarety, drogy a další negativní jevy. Nejen o tom přednášejí preventisté na mateřských, základních a středních školách v Kyjově. Můžu říct, že je ideální, když třeba každý měsíc, zvlášť na ten první stupeň, přichází neustále ti sami, kteří vlastně akorát obměňují ty preventivní programy. Stanou se pro ty děti už blízkými osobami a jsou schopny ty děti se jim potom svěřovat se svými problémy.
Preventivní program funguje v Kyjově už mnoho let a na základě vlastní metodiky ho koordinuje Komise prevence kriminality, kterou zřídilo město. Nejdřív byl zdarma pro kyjovské základní a mateřské školy, později i pro krajské střední školy. Od loňského roku už o něj mohou žádat i školy z okolí Kyjova. Ta prevence je hrozně důležitá, zvlášť v dnešní době, protože nám nefungují vazby rodinné. Jo? Ty děti dochází do škol, nemají základní povědomí o slušném chování, o tom, na co by si měli dávat pozor, mají velmi slabou třeba slovní zásobu a od toho jsou preventivní programy, aby se s nimi bavilo, dávali se jim základní rady do života. Předsedkyně preventivní komise Michaela Moudrá má na letošní rok velké plány. Chtěla by do Kyjova dostat protidrogový vlak, který s velkým ohlasem jezdil i po západoevropských státech. Jedná se ovšem o finančně nákladnou záležitost, takže naplnění tohoto plánu bude záviset na finančních možnostech komise. Je tam třeba opravdu drogové doupě, je to v podstatě 5D, takže to není jenom o tom, že vidí, ale i vnímají čichem, pohybem a tak dále tu danou skutečnost a co víme, co jsou na to reference, tak je to neskutečně hluboký zážitek na celý život a asi ta nejlepší prevence, která může být. Den se starostou se uskuteční v pondělí 27. února. Zájemci o setkání s Františkem Luklem si musí předem telefonicky rezervovat termín. Do kina Panorama si můžete ve čtvrtek 2. a v pátek 3. března zajít na dva české tituly. Film Miluji tě modře se promítá vždy v 17.30 a snímek Všechno nebo nic ve 20 hodin. Jak už je u české produkce zvykem, jedná se o romantické komedie o třicátnicích a jejich problémech ve vztazích. Chovatelská přehlídka trofejí zvěře ulovené v okrese Hodonín v sezóně 2016-2017 se uskuteční v Domě kultury 3. a 4. března. Páteční program je rezervovaný pro školy. Veřejnost se může v sobotu těšit také na zvěřinové hody a ochutnávku vína. To je pro dnešek z Kyjova vše. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou u našich dalších pořadů.